Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde si teď dáme na týden pauzu od narratologické analýzy a podíváme se na knížku. Na žádost našeho velice štědrého patrona Michaela, to bude klasika americké literatury Bílá velryba neboli Moby Dick od Hermana Melvilla. Doufám, že nám to YouTube nedemonetizuje jenom kvůli tomu názvu. A to byla mimochodem vůbec první knížka, na kterou si pamatuju, že jsem měl na Gimplu referát, když jsem ji tenkrát vůbec nepochopil, takže k ní mám i celkem dobrý osobní vztah. Problém je zároveň to, že ta kniha je velice dlouhá, složitá, plná náznaků potenciálních funkčních interpretací a v neposlední řadě je to jedna z mála amerických knih 19. století, které jsou skutečně na světové úrovni v tom smyslu, že jsou součástí kánonu pro střední školy, aspoň teda ve většině zemí amerického prostoru. Nevím očividně, jak to mají v Číně nebo někde v arabském světě. Tohle se dá říct asi jenom o Poeovi Havranovi, možná o Whitmanových stéblech trávy, ale tam už o tom dost pochybuju. No a zároveň to znamená, že o velrybě jsou k sehnání doslova 10 000 studií a interpretací. Jo? Jenom JSTOR, kde většinou začínám hledat, mi vyplivnul 19 000 studií na téma Melvillova Moby Dicka. Takže já udělám to, že nejdřív odříkám klasickou omáčku týkající se autora a děje knihy a pak zkusím důkladně rozebrat aspoň několik málo aspektů té knížky, které mě osobně přijdou zajímavé. S tím, že ale nezbytně zůstanu jenom na povrchu. Protože u takto komplikovaných děl to prostě nejde udělat jinak a máme jen dvě možnosti. Buď to projet jenom školsky, nebo se zaměřit na jeden, dva konkrétní aspekty knihy. Na postavení vypravěče, na biblickou symboliku a tak podobně. Zkusím to nějak nakombinovat oba ty přístupy, ale prostě nemám prostor na to, abych knížku rozebral skutečně do hloubky. A tedy Herman Melville se narodil v roce 1819 v New Yorku a tamtéž v roce 1891 zemřel. Napsal asi 30 knížek, romány, básně i eseje. Nicméně dneska už je vnímaný víceméně jako autor jedné knihy, protože jenom skuteční experti či nadšenci od něj znají i jiná díla než Bílou velrybu. A Melville měl celkem dobrodružný život, alespoň v mládí. Milovníci pozitivistické metody si jistě užijí hledání paralel mezi jeho životem a dílem. Protože po krachu biznesu svého otce začal Melville pracovat jako námořník. Nejprve na nějaké obchodní lodi, poté jako velrybář, ale na nějaké lodi jménem Akušnet, to zní tak egyptsky. Ale z téhle lodi kvůli špatnému zacházení utekl, zběhnul a na Markéských ostrovech ho zajeli domorodci, údajně to byly lidojedi. Ale ze zajetí se mu po nějakém čase podařilo uprchnout. Ještě pár let se pak plavil po různých lodích, až nakonec v roce 1844 se vrátil do Ameriky, kde se rozhodl využít své životní zkušenosti námořníka a přetavit je v kariéru spisovatele. A začal psát různé dobrodružné romány či novely, popisující převážně plavbu po moři nebo nějaká různá exotická dobrodružství z těch karibských i jiných ostrovů. A v roce 1851 publikoval ten svůj majstrštyk Bílá velryba, ale jak to tak s těmi nejslavnějšími texty bývá, tak dobové publikum knihu přišlo bez jakékoliv výraznější odezvy. Nesnad, že by ho kritici nějak odsoudili, to oni ho chválili, ale mezi běžnými čtenáři se vlastně skoro nikdo nevšiml, že je to ve skutečnosti umělecké dílo. Všichni to považovali za takový ten kvalitní mainstream, za další přírůstek do řady těch tisícovek dobrodružných románů bez hlubšího přesahu, které si četli pod lavicí žáci školou povinní nebo jejich otcové u kávy v rámci nedělní siesty. A mimochodem podobně jsem tu knížku vnímal já, když jsem ji poprvé četl na střední škole. Tady vnímal jsem ji jako velice zábavný, dobrodružný román o velrybářích. Ale pro ilustraci toho neúspěchu, tak v Anglii se za první rok po vydání prodalo 300 výtisků knihy, v Americe 1500. No to je na svou dobu úplně totální propadák. I dneska vychází spousta knížek v Čechách, kterých se prodá víc, že jo. A ještě pár let pak Melville zkoušel prorazit s prózou, ale když začala americká občanská válka, tak se dal skoro výhradně na poezii. Vydal asi 5 básnických sbírek, dneska už myslím opět téměř kompletně zapomenutých. No, to je i proto, že on psal hodně o občanské válce a ta angažovaná poezie nebo politická poezie zkrátka s časem ztrácí, myslím, působivost. No a takže Melville teda jako každý správný spisovatel dosáhl skutečné slávy až po smrti. Na čemž měl největší podíl americký kritik Carl van Doren, který vydal někdy po konci světové války 1921 studii, ve které upozornil na to, že Moby Dick není jenom dobrodružný román, ale ve skutečnosti je to vrcholné dílo amerického romantismu, nebo někdo tomu říká americká renesance. A možná nejlepší americká proza do té doby napsaná. No a na tuhle studii pak navázali další autoři a jak se rozšiřoval výzkum textu, stále zřetelně vycházelo najevo, že Bílá velryba je ve skutečnosti příběh, který se mnozí teoretici nebojí srovnávat s kvalitami Shakespearea či Miltona. No a na závěr tady té úvodní pozitivistické části ještě přidám vtipnou historku, o to se prostě musím podělit.
protože Moby Dick vyšel nejdřív v Anglii a taky v Anglii se objevily první recenze na tu knížku. A byly pozitivní, ale často se tam objevovala výtka, že vypravěč a protagonista, Ismael, v závěru knihy zemře při potopení lodi, takže je nesmysl, aby knihu vyprávěl. A že jo, co na tom? No, to už je dneska běžný postup, zvlášť pokud se oprostíme od mimetického chápání literárních postav. Viz poslední epizoda. Nicméně Melville dal teda očividně kritikům za pravdu a pro americké vydání knihy tak dopsal epilog, ve kterém teda vyjde najevo, že vypravěč jako jediný přežil potopení lodi při bitvě s bílou velrybou. No a přesto byly americké kritiky a recenze plné výtek, že knihu vypráví postava, která zahynula. Takže někteří kritici si očividně nedali ani tu práci, aby knihu přečetli a namísto toho jenom obsali myšlenky britských recenzentů. To jen tak na ilustraci toho, že některé žurnalistické praktiky se prostě nemění. A ještě bych měla si upozornit, že v češtině vyšla kniha mnohokrát v řadě různých překladů, snad 5 jich je. Já pracuji s vydáním z roku 1996 v překladu Václava Klímy a Marie Kornelové. Takže dobře, o čem je teda Moby Dick? Pokud vynecháme takový formální úvodní kapitolu, obsahující etymologii slova velryba a zmínky velryb v Biblii či v klasické literatuře a podobné radosti, tak když vynecháme tohle, příběh začíná větou Říkejte mi Ismael. Call me Ishmael. A jak zmiňuji velice často při rozborech klasických děl, první věta je obvykle něco, na čem se dá autor velice dobře záležet a čemu bychom i my, jako recenzenti nebo kritici, teoretici, měli věnovat zvýšenou pozornost. No, nejen proto, aby jsme si pak mohli na internetech dělat testy, kolik slavných knih poznáme podle úvodní věty, ale prostě proto, že autoři se chtějí většinou ujistit, že čtenáři do své knihy vtáhnou, že hned na začátku nějak nastaví tempo a náladu vyprávění. No a co udělal Melville touhle na první pohled extrémně jednoduchou větou? No v první řadě jde o pěkně ostrý start, v tom smyslu, že celá kniha začíná rozkazem, imperativem, směřovaným na čtenáře, respektive na nějakého implicitního adresáta jeho vyprávění. No, vezměte si, jak moc nudněji by to znělo, kdyby začal. Jmenuji se Ismael. Nebo třeba i říkej mi Ismael. No ani to není tak úderné. Malý detail, ale velká změna. Zároveň tím vypravěč naznačuje, že Ismael není jeho skutečné jméno, ale že si ho vybral. Nejspíš kvůli nějaké symbolice. A už vibe toho jména naznačuje, že je to jméno biblické. Čímž se nám opět hned v úvodní kratičké větě nastavuje to pravidlo, že i zbytek knihy nejspíš bude používat celnou biblickou symboliku. No a zároveň tím vlastně přeznamenává i konec knihy. Protože Ismael je ve starém zákoně prvorozený syn Abrahama, který je ale nemanželský. Takže nakonec skončí ve vyhnanství, kvůli různým intrikám rodinným. A v tom vyhnanství jeho hospodin zachrání a pouští od smrti žízní. Takže spoiler alert, Ismael je nakonec jediný člen posádky, který přežije bitvu se závěrečným bosem. Takže vlastně zpětně dává naprostý smysl, že si vybral zrovna jméno Ismael. Ale dobře, takže zazní úvodní představovací věta a Ismael začíná vypravovat. Cituji. Před několika lety, nezáleží na tom, kdy to přesně bylo. Měl jsem v peněžence sotva pár grošů a nic zvláštního mě nepoutalo k pevnině. Napadlo mě tedy, že bych mohl na moře. Trochu se zas podívat na tu vodní část světa. Konec citace. No a co teda zjišťujeme z úvodního souvětí? V první řadě to, že se jedná o rámcové vyprávění. Dále, že vypravěč je zároveň protagonista. Tomu říkáme autodiegetické vyprávění a dostaneme se k tomu v příští narratologické epizodě. No a později na druhou stranu zjistíme, že Melville na svou dobu opět velice odvážně a novátorsky narušuje pravidla toho autodiegetického či ich formového vyprávění a Ismael často vypráví události, kterých se nemohl zúčastnit, nebo uvažuje o věcech, o kterých nemá dostatečné znalosti. A jak už jsem naznačoval, to mohlo být ve své době vnímané jako chyba. Ovšem dneska už chápeme, že vypravěč není reprezentací skutečného člověka, ale že je to jen jedna ze struktur či funkcí vyprávění. Že je to jenom nástroj a že tohle tvrzení platí v případě, kdy má vypravěč konkrétní podobu postavy, existující ve vyprávěném fikčním světě. Jo? A kromě toho, na jistou jeho nespolehlivost ukazuje i to, že říká, že před několika lety nezáleží na tom, kdy přesně to bylo. No, tohle samozřejmě může sloužit naopak k tomu, aby posílil ten dojem, že příběh vypravuje skutečný člověk a nejenom abstraktní entita nějakého vševědoucího vypravěče stojícího mimo příběh. Jo, a kromě toho je tohle uvedení nejistotou celkem oblíbená technika, že jo, v rámci toho ich formového nebo autodiegetického vyprávění. Jo, protože vzpomeňte si na začátek Kamisova cizince, že jo. Dneska umřela matka, jo, možná včera. Jo. Nebo že jo, Salingerovo, kdo chytá v žitě. Takové to, jestli to teda vážně chcete poslouchat, tak byste asi chtěli vědět, že jo, kde jsem se narodil a podobný keci a la David Copperfield. No a i tady dělá autor něco podobného jako Melville. A jo, věty Říkejte mi Ismael,
nebo jestli to teda vážně chcete poslouchat, tak mají obě velice podobný a podle mě silný rozjížděcí efekt. Stejně jako, že včera zemřela matka, nebo možná dneska. A sorry, že nejsem pořád ještě schopný odtrhnout od první věty, ale je taky zajímavé srovnat, kam tíhle ichformoví vypravěči směřují prvními větami objekt svého vyprávění. Dobře, u Salingera je hnedka na úvod jasné, že bude vyprávěč mluvit vyloženě o sobě. A to silně subjektivně. Potom třeba u Kerouaka na cestě zase hnedka úvodní věta naznačuje, že vyprávěč bude spíš v roli pozorovatele. Že tam to začíná větou, poprvé jsem potkal Deana Moriartyho, bla bla bla. Takže ten Dean Moriarty bude objekt spíš než ten samotný vypravěč. No a Melvillův Ismael nám naznačuje, že bude mít podobnou pozici jako Salingerův Holden Caulfield. Tady v úvodní invokaci a v úvodním souvětí hodně strhává pozornost na sebe. Zdá se, že bude vyprávět především svůj vlastní příběh, ale ve skutečnosti zjistíme, že má spíš roli svědka. Svědka toho souboje mezi dvěma skutečnými protagonisty knihy. Tedy kapitánem Achabem a bílou velrybou, Moby Dickem. Ale dobře, tohle byla jen teda stručná ukázka nějakého pečlivějšího čtení první věty. A teď už se teda asi musíme posunout dál, abych celé video nemluvil jen o té jedné větě. Takže pokud jde o děj, tak Ismael se v hospodě seznámí s divošským harpunářem Queequegem. Opět má Queequeg má velice zajímavý příběh. To byl syn nějakého domorodého krále. Ale oni se teda zkamarádí a společně se přihlásí ke službě na velrybářské lodi Pequod. Jsem si našel, jak se to vyslovuje na YouTube. A již celá tato úvodní dějová sekvence je kompletně zaplněná biblickými odkazy a aluzemi. Zde ponechávám prostor vám, Bible znalým čtenářům v komentářích, bera ohled na to, že já sám jsem v teologii spíš negramotný, ale abych zmínil aspoň to, co sám dokážu pojmenovat, tak ještě před odjezdem se Queequeg s Ismaelem zúčastní mše, při které ten otec Maple, dnes farář, ale bývalý velrybář, tak on káže příběh o Jonášovi, o starozákonním prorokovi, kterého spolkne a následně vyplivne velryba. No a ještě předtím, než loď vypluje, tak tvrdí takový trošku zmatený muž jménem Eliáš, že pokud Queequeg a Ismael nastoupí na loď a přidají se ke kapitánu Achabovi, takže výprava skončí strašnou tragédií. Opět Eliáš je starozákonní prorok, který žil shodou okolností v době, kdy vládl Izraeli jistý král Achab. Bezbožný tyran, který pod vlivem své fénické královny Jezábel podporoval kult zlého boha Bála. A aby té biblické symboliky nebylo málo, tak Pequod vyráží z přístavu na cestu na Štědrý den. Tedy cesta za nějakou očistou nejspíš začíná v den narození Krista. Což je opět motiv, který nacházíme v literatuře relativně často. Že jo, společenstvo prstenů vyráží z roklinky na Vánoce. Přestože ve světě pána prstenů samozřejmě funguje úplně jiný náboženský systém než na planetě Zemi. Ale dobře, takže poté, co Ismaela Queequeg vyplují na velrybářskou výpravu břehům Grónska, která se nestratí, tak poznáváme prostřednictvím vypravěče některé důležité členy posádky v čele s prvním důstojníkem Starbuckem. Je tam spousta, ale Starbuck má, myslím, hlavní vedlejší roli. A mimochodem, když už jsem zmiňoval ty zásadní kulturní dopady Moby Dicka, že je to prostě nejvýznamnější román 19. století, tak ty dopady jsou i na dnešní americkou populární kulturu. Jo, protože ano, ten řetězec kaváren Starbucks, ten je pojmenovaný podle tady té postavy toho prvního důstojníka Starbucka. Stejně jako ten arrogantní pilot, lomeno arrogantní pilotka, podle toho, jakou verzi znáte, ze série, že jo, sci-fi série Battlestar Galactica. Když jo, na rozdíl od Battlestar, tam jsou ty role převrácené, jo, tak v Moby Dickovi funguje Starbuck jako hlas rozumu, jako korektiv toho nezodpovědného fanatického kapitána Achaba. No a když na scénu konečně vstoupí sám věhlasný kapitán, až po několika dnech plavby, kdy zůstává ve své kajutě, tak se dozvídáme přímo od něj to, co jsme věděli nepřímo již z úvodních kapitol. A sice, že smysl celé velrybářské výpravy není prostě jenom lovit velryby a vydělávat peníze, ale že to má celé nádech osobní vendety, že jednonohý kapitán Achab má za cíl dohonit a zabít Moby Dicka, obří bílou velrybu, která mu při posledním setkání ukousla nohu. No a po představení všech důležitých členů posádky, tak začíná samotný lov na Moby Dicka. S tím, že kniha je vyprávěná pomocí velice krátkých kapitol, často zcela nedějových, spíše filozofických, popisných, náboženských nebo encyklopedických. Ovšem samotný příběh je relativně jednoduchý, jakkoliv plný symboliky. A sledujeme jednak všednodenní život na palubě Pequody a všechny možné zajímavosti spojené s životy velrybářů. Sledujeme souboje s různými NPC velrybami a v neposlední řadě opět velice symbolická setkání s jinými velrybářskými loděmi. S tím, že těch setkání je 9, někdy jsou přátelská, jindy méně, někdy se od kapitánů ostatních lodí dozvídáme různé střípky informací o Moby Dickovi, jindy mají své vlastní zajímavé příběhy.
V některých případech slouží seckání spíš jako odlehčení. S tím, že mě osobně nejvíc utkvělo v paměti ještě opět z dětství seckání s francouzskou velrybářskou lodí, která uloví nějakou nemocnou velrybu a její posádka se není vědomá toho, že z té nemocné velryby lze vytěžit extrémně vzácnou a drahou ambru. No a jinde zase potkají loď pod vedením kapitána Boomera, který kromě toho, že není moc dobrý v zacházení s Facebookem a Twitterem, tak podobně jako kapitán Achab přišel o ruku při setkání s bílou velrybou. Na rozdíl od Achaba ale a v souladu s důstojníkem Starbuckem, Boomer nemá potřebu se Moby Dickovi pomstit, protože chápe, že je to prostě jenom zvíře, které jedná v sebeobraně. A není to žádný démonický leviatan, za kterého ho má pološílený Achab. No a nějakých 7658 stran později Achab se svou Pequod konečně dohoní bílou velrybu a po třídenním souboji se sice Achabovi podaří tu rybu zranit harpunou, no ne rybu, savce, ale v bitvě nakonec vítězí příroda nad člověkem, Moby Dick zničí Pequodu a zabije všechny členy posádky. V americkém a dnes již kanonizovaném vydání přežije vypravěč Ismael. Opět přežije symbolicky díky tomu, že se zachytí rakve, připravené pro jeho nejlepšího kamaráda Queequega. Opět, o Queequegovi bychom mohli říct spoustu, o tom, jak si myslel, že umírá, bál se, že ho hodí do vody, tak se nechal připravit rakev, blablabla, nemáme čas. Ale je tolik k příběhu a teď zkusím upozornit alespoň na některé fakt nejzajímavější složky toho diskurzu. No a v první řadě, pokud se k ní učetli, tak je vám jasné, že má daleko ke klasickému, plynulému, chronologickému vyprávění. Kapitoly jsou krátké, to už jsem říkal, ale jsou taky žánrově velmi různorodé. Jo, obsahují učebnice nebo encyklopedické výklady o velrybách, jo, kázání, divadelní hry, úvahy o symbolikách, ohně nebo bílé barvy. Zároveň dějové kapitoly mají silnou symboliku a širší strukturální významy. S tím, že nejdůležitější roli mají, myslím, ta setkání s dalšími loďmi, takzvané gamy. On to zase Melville popisuje pomocí takové ukázkové slovníkové nebo encyklopedické definice. Tu vám odcituju. Gam. Podstatné jméno. Společná schůzka dvou nebo více velrybářských lodí, obyčejně na lovišti. Po výměně pozdravů se navzájem navštěvují posádky v člunech. Oba kapitáni zůstávají po tu dobu na palubě lodi jedné a oba první důstojníci na palubě lodi druhé. Konec citace. No a tady k té symbolice. Začít můžeme něčím jednoduchým a očividným. Asi si, že při gamech roste stupeň poškození těch konkurenčních velrybářských lodí. Což samozřejmě předznamenává osud hlavní roli, Pequod. Prostě od malého poškození až po totální zničení. Ale to je jenom jeden z mnoha motivů, které setkání s velrybáři představuje. Vazby jsou tam i geografické. Protože ačkoliv Pequod obepluje takřka celý svět, tak první dvě a poslední dvě setkání proběhnou téměř na stejných místech. No, setkání jsou pak v průměru vždycky oddělená 12 kapitolami. Protože jaké lepší symbolické číslo než 12 chcete, že? 12 apoštolů a tak dál. A co dál o nich můžeme říct? Gamy představují různé národy třeba, různé charaktery kapitánů. Při každém setkání se odhalí nějaký další rozměr Achabova fanatismu a klesající míra jeho trpělivosti. A co je podle mě snad nejzajímavější, tak první gam proběhne mezi Pequodou a lodí pojmenovanou Jarobeam. S tím, že Jarobeam byl první král severního izraelského království po smrti Šalamouna a byl to tedy předchůdce krále Achaba. A celkově, myslím, byl vnímaný jako spravedlivý a bohabojný král, zatímco jeho následník Achab je ve starém zákoně popsaný jako král, který nejvíc ze všech králů Izraele urážel a provokoval Boha. Tedy úplně očividně vidíme symboliku velrybářských lodí jakožto po sobě jdoucích izraelských králů. No, další věc, na kterou chci upozornit, než se dostaneme k nějakým pokusům o interpretaci významu, je to, že Moby Dick je kniha s extrémní intertextualitou. Rozuměj, s odkazy na jiná díla, náležející do literárního kanonu. Našli se dokonce tací, kteří obvinili Melvilla z plagiování, ale opět, takhle to nefunguje, že on od nikoho neopisoval slovo od slova. Pouze na různé autory odkazoval a budoval pomocí toho opět jenom jednu z mnoha struktur vlastního textu. Nemůžu si odpustit svou oblíbenou, i když trošku pošetilou poznámku, že v tomhle smyslu je Bílá velryba na výsost postmoderní dílo. A abych to nějak ilustroval, tak podle editora té knížky a kritika Johna Bryanta je jazyk Moby Dicka kombinací biblického, homerického, shakespearovského a miltonovského stylu. Pokud si to četli, tak s tím souhlasíte. S tím, že Melville se třeba jenom na ukázku, jak on se vyžíval ve vytváření neologismu, tím, že užíval slovní základy v jiných slovních druzích, než jaké jsou pro ně přirozené. Dneska je klasický případ, že jo, prezidentování. Ale tohle byla oblíbená metoda, později samozřejmě po Melvillovi, našeho oblíbeného Martina Heideggera. Tam vždycky máme ty stromy, co stromují, tak úplně to samé dělá Melville.
Jo. A úplně očividná je pak inspirace postavy Achaba v tragických Shakespeareových hrdinech. S tím, že na první pohled je jasně patrná paralela s Hamletem. Jo, oba charaktery jsou zaslepené touhou po pomstě do té míry, že jsou ochotní pro ní obětovat úplně všechno a všechny. Očividná je paralela s Macbethem, který stejně jako Achab velice pomalu, ale velice jistě ztrácí příčetnost. A co je naprosto fascinující a co mě nikdy samotného nenapadlo, i kdybych zkoumal Moby Dicka celé tři životy, tak to je něco, na co upozornil americký teoretik Francis Matthiessen. A já chci, abyste se užili stejně jako já. Takže vám neřeknu rovnou, o co se jedná, ale zkusím vás tam dovést. A řeč je tady o 36. kapitole, možná nejslavnější ze všech, nazvané Velitelská paluba, která mimochodem, jako každé správné drama, nejenom shakespearovské, začíná scénickou poznámkou. Jo? Vstoupí Achab a potom vstoupí všichni ostatní. No a v této kapitole Achab poprvé nějak rozsáhle promluví k celé posádce lodi. A do velké míry je to dialog mezi Achabem a Starbuckem, s tím, že Achab posádce vysvětluje své důvody, proč musí zabít Moby Dicka, a Starbuck mu oponuje, že pomsta na zvířeti nedává smysl a je to svého druhu rouhání. Jo? A opět už jsem naznačoval, ta kapitola začíná scénickou poznámkou. Tohle už je nějaký odkaz na dramata, očividně. A tady to, jo, tohle je klasický shakespearovský či miltonovský souboj v retorice mezi dvěma postavami. Tedy retorický souboj mezi Achabem a Starbuckem. A můžeme to srovnat, že jo, s duely mezi Antoniem a Brutem z Julia Cezara, jo, mezi Satanem a Belzebubem ze Ztraceného ráje. A jo, je to souboj plný extenzivních metafor, patetického, nepřirozeného jazyka, který ale v tomhle kontextu dává smysl. Jo, a opět, tohle je zcela v duchu shakespearovské či miltonovské tradice. Samozřejmě, že Marcus Antonius nebo Satan nemluví tak, jako mluví normální lidi. Jo, a tady z té kapitoly taky mimochodem pochází jedna z nejslavnějších promluv kapitána Achaba, nebo z celé knížky vůbec. A sice, že jo, nemluv mi o rouhání, člověče, vrhl bych se na slunce, kdyby mě urazilo. Úplně, tohle kdyby řekl Hamlet, tak se nebudeme divit, že jo. Každopádně, ale ta zcela zásadní věc, o které chci mluvit, je ukrytá v promluvě, kterou vám budu muset přečíst v angličtině, protože česky to nefunguje. Čeští překladatelé očividně si to nevšimli, protože opět, to by museli strávit celý život studiem toho díla, aby to pak přeložili kongeniálně. Ale pokud chcete srovnat s českou verzí, tak v 36. kapitole to začíná slovy, ale podívej se Starbucku. Asi, ctrl F. No, a tady Achabův monolog ke Starbuckovi i k posádce v originálním znění. A zkuste poslouchat dobře. Já budu úmyslně trošku přehrávat, aby bylo lépe patrné, o čem je řeč. A připomínám, že je to normálně psané v proze. Jo? Takže cituji a taky se omlouvám, pokud něco špatně vyslovím. Je to stará angličtina. But look ye, Starbuck, what is said in heat? That thing unsays itself. There are men from whom warm words are small indignity. I mean not to incense thee. Let it go. Look, see yonder Turkish cheeks of potted tone, living, breathing pictures painted by the sun. The pagan leopards, the unrecking and unworshipping things that live and seek and give no reason for the torrid life they feel. Konec citace. Teď to dáne můžeš hodit na obrazovku. A doufám, že někteří z vás zachytili, o co se mi jedná. Jo. That live and seek and give no reason for the torrid life they feel. Když tuhle promluvu přepíšete z prozy do veršu, co dostanete? Pětistopý nerýmovaný jamb. Jak říkáme pětistopému nerýmovanému jambu? Blank verse. S čím máme spojený blank verse? Se všemi zásadními monology ze shakespearovských dramat. Jo? Takže nejenže kapitán Achab má řadu znaků typických pro shakespearovské tragické hrdiny. Macbetha, Hamleta či krále Líra. Nejenže ta kapitola začíná scénickou poznámkou. Ale dokonce zkrátka Achab napodobuje řeč těch shakespearovských postav až do té míry, že při svých prozaických monolozích hovoří v blank verzu. A jakkoliv vždycky ty své poznámky o tom, že klasické texty jsou ze své podstaty postmoderní, míním většinou jako vtip, nebo mím, tak tohle je tak postmoderní postup, jak to jenom jde. Úplně drobná niance, dostupná jen minimálnímu zlomku čtenářů, překrytá a schovaná pod škraboškou dobrodružného vyprávění, ale přesto přítomná a ochotná nechat se v rámci interpretační hry odhalit a přinést pak čtenáři, že jo, tisíckrát větší uspokojení, než může přinést prostý nějaký příběhový zvrat. Proto taky vždycky říkám, že naději v umělecké literatuře nijak zvlášť nezáleží. Jo, opět, tohle je jenom maličká třešnička na dortu. Nepatrný zlomek z celé té struktury,
který mě osobně nějak zaujalo, o který jsem se chtěl podělit. Ale celý tenhle masterpiece je prostě jedna velká metafora, jedna velká aluze. Obrovský textový klastr, zaplněný tolika symboly, metaforami a odkazy, že prostě není možné ho podrobně popsat. A už vůbec není možné pokusit se přeložit nějaký jeho širší zamýšlený význam. Jo, i tady zcela v souladu s postmoderní poetikou je ten interpretační prostor tak nekonečný a roztažený do tak obrovské a neuchopitelné plochy, že jakýkoliv pokus o interpretaci musí nezbytně selhat. A každá interpretace Moby Dicka automaticky vyvrací sebe samo. Jo, i tady zcela v rámcích postmoderního imperativu o literárním textu, jakožto manifestaci paradoxu Kretěna Epimenida. Tedy takovém textu, jehož jakákoliv interpretace zároveň vyvrací sebe samo. Jo, tedy paradox toho, že obyvatel Kréty říká, že všichni obyvatelé ostrova Kréta jsou lháři. Protože, jak napsal britský spisovatel a kritik Ian Forster, cituji, Moby Dick je plný významu, ovšem jeho význam, to už je úplně jiný problém. A můžeme samozřejmě jako začít zkoušet nadhazovat různé interpretace. Začít u té nejvíce školské. To je něco ve smyslu, že Moby Dick je příběh o fanatické pomstě, o neschopnosti člověka porazit přírodu, že je to příběh o člověku, který z touhy po pomstě zešilí. No, dobře, to tež bychom mohli říct o Hamletovi, ale k čemu by to bylo? Protože ano, na úplném povrchu to tak můžeme chápat. Ale pokud je tohle smysl Hamleta nebo Moby Dicka, tak proč potom musíme číst o 9 symbolických gamech, o proroctvích postav se starozákonními jmény, proč jména lodí a kapitánů kopírují krále Izraele, proč promluvá kapitána Achab shakespearovským blankverzem, přestože je řeč o prozaickém románu. K čemu je tam tohle všecko, pokud to má být příběh o marné a šílené touze po pomstě, že jo? No pak můžeme zkusit nějakou více filozofickou interpretaci. Že příběh kapitána Achaba je paralelou nějakého našeho noetického boje s existencí, že Achabův lop velryby je stejně beznadějný jako naše snahy o poznání smyslu věcí a bytí, ty noetické pokusy. Nebo můžeme vidět bílou velrybu jako konfrontaci různých přístupů k životu. Vášně a odvahy a šílenství na jedné straně, stělesněné Achabem, a logikou, morálkou, pokorou a náboženským pokorným cítěním na straně druhé, tedy na té, kterou kombinují charaktery Ismaela a Starbucka. A především v současné Americe jsou samozřejmě v módě ideologické interpretace. Richard Chase teoretizuje o tom, že bílá velryba prostřednictvím Achaba varuje před nebezpečím solipsismu vzešlého z nadměrného individualismu. Michael C. Bertolt si všímá, že se Ismael hned v první kapitole řečnicky ptá, a kdo z nás není otrok? Takže pak interpretuje Moby Dicka jako kritiku amerického otrokářství. Jiní autoři zcela poprávu upozorňují na častou tematizaci rasových rozbrojů na palubě extrémně multikulturní lodi Pequod, na tragiku hubení vzácných druhů zvířat člověkem, a chybět nemůže ani postkoloniální čtení, či staré dobré pozitivistické srovnávání děje Moby Dicka s životem Hermana Melvilla. A mimochodem, já jsem tohle všechno možná parafrazoval trošku nějakým jako pohrdavým tónem, jak si sám poslouchám. A tak to vůbec nemyslím. Všechny tyhle interpretace jsou validní do nějaké míry. A když jsem si četl ty různé studie, tak je myslím očividné, že Melville tam všechny tyhle vrstvy skutečně ukryl. A třeba Bertolt srovnává různé pasáže z Moby Dicka s proslovy amerických politiků té doby, týkajících se otroctví, a inspirace je tam jako nepopiratelná. Stejně jako jsou nepopiratelné paralely mezi Moby Dickem a Melvillovým životem, či jako je nepopiratelná skepse vůči ničení přírody, či jako je nepopiratelné biblické, miltonovské, shakespearovské a mnohé jiné aluze. Susan Gallagherová zase chápe celý text jako parafráze starozákonních proroků. Ta studie její vyšla v nějakém křesťanském časopise. A vysvětluje tím to, že Ismael vypráví často z pozice vševědoucího vypravěče. Popisuje nám události, kterých se sám nezúčastnil. Není ani možné, že by mu je vyprávěl některý z očitých svědků. No. Já říkám, pro mě je tohle jenom prostě moderní přístup k vyprávění. Pro někoho to je parafráze starého zákona a proroku. Opět, vaše volba. A tyhle interpretace jsou prostě naprosto legitimní. Prorocká jména postav i neustále odkazy na starozákonní proroky jsou jako na jádrovou složkou celého vyprávění. Je to tak očividnou, jak to jen tajnuskářský Melville dokázal. Z toho bychom ale na druhou stranu mohli odvozovat i to, že je to z jeho strany jenom klička. Snaha svést nás jakožto čtenáři na falešnou stopu a spokojit se s jednoduchým, relativně povrchním čtením. No. A přes všechno to, co jsem Mika řekl, nemám vůbec jako pochyby o tom, že se najde spousta čtenářů, kteří Moby Dicka přečtou a řeknou si, jop, mám to, ta kniha je o tom a o tom. A kdo to tam nevidí, neumí číst. Ono k tomu samozřejmě dojde dříve nebo později i v komentářové sekci pod každým videem, kde mluvím o tom, že daná knížka nemá nějakou jednoznačnou interpretaci.
Tuším, že u Kafkovy proměny, tam se vyžívají ti lidi, kteří naprosto chápu, jak to Kafka myslel. A tím se zároveň nesnažím říct jinými slovy to staré hnusné kliše o tom, že v knížce si každý může najít to své a že literatura je venkoncem subjektivní a nejde hodnotit a blablabla. Spíš se snažím nějak převést do slov ten postmoderní prožitek toho, že vyprávění, či ideologie, zkrátka narrativy, nikdy nejsou interpretované pomocí interpretovatelné, pomocí nedokonalých a neohrabaných instrumentů, které máme my jako lidi k dispozici. Ale že se jedná o nekonečně komplikované, spletité, pavoučí sítě významů a vzájemných vazeb a vztahu, často si protiřečících, soupeřících o jakoukoliv hodnotu, o kterou je zrovna možné soupeřit, ať už je to nějaká společenská dominance v rámci ideologických střetů, nebo i prostě jenom významová, semantická nebo axiologická dominance na mnohem menším prostoru relativně izolovaného uměleckého textu. No, jsem zase jednou rozkecal, co? Tohle video převyprávíte u maturity a možná dostanete jedničku, ale pak vás taky asi nechají poslat na vyšetření psychiatrovi. Ale co se dá dělat? Já vím, že jsem ve výsledku o bílé velrybě skoro nic neřekl, ale jestli jsem vás aspoň trošku přesvědčil o tom, že je to extrémně komplexní dílo, které stojí za to přečíst a pohrát si s ním, to je vždycky můj hlavní záměr, nebo jsem vás opět alespoň o kousek přiblížil k názoru, že skutečně existuje hodnotná a proti ní braková literatura. A že veškerá literatura není subjektivní, čistě a nejde hodnotit jenom na základě čtenářského ohlasu. No tak jestli se mi něco z tohle povedlo, tak dovolte, abych si pogratuloval. A jinak to znáte. Komentáře, lajky, sdílení, Patreon, merch, Facebook, Instagram, Bulbasmačka a Twitch. Taky jsme si založili Hero Hero. Já na to asi udělám samostatné video, nebo to prdnu na začátek nějakého příštího videa. Ale prostě je pravda, že už nás s Danem fakt jako štve Patreon. A to, že vidíme sotva polovinu z peněz, které nám posíláte. Zatímco na Hero Hero je to asi 90%. Navíc to je menší česká firma a má spoustu dalších výhod. Ale samozřejmě z Patreonu vás nikdo nevyhání. Jenom budeme od téhle chvíle zkoušet přesouvat naše patrony na Hero Hero, tak abychom jednoho dne v daleké budoucnosti mohli Patreon s klidným svědomím zrušit. Samozřejmě to neznamená, že pokud jste patroni a něco vám dlužíme, takže to nedostanete. Samozřejmě, že to dostanete. No, takže tak. Už jsem asi skončil, takže čau.